Stavební tým mi denně řeší stovky dotazů, desítky předávaných dokumentů a tráví hodiny na poradách. Udržet si přehled a podávat reporty může být náročné. Pro úspěch projektu je přitom klíčové tyto úkoly zvládnout. Autodesk Build proto přináší konfigurovatelné nástroje pro jednodušší sledování a řízení stavebních projektů, a to jak v kanceláři, tak na stavbě. Jaké nástroje každodenní řízení projektů zjednodušují? RFI – žádosti o informace. RFI lze snadno spravovat a provázat je s dalšími úkoly napříč životním cyklem projektu. Stačí vytvořit dotaz a vyplnit všechny klíčové informace. Aby byla reakce co nejrychlejší, navrhněte odpověď a přidejte klíčový kontext. Můžete přidat odkaz nebo označit konkrétní oblast projektu. Uživatelé můžou dotazy upravovat i na mobilním telefonu. Například na stavbě udělat fotky a k dotazu je přiložit. Dotázaná osoba může RFI zodpovědět na pár kliknutí. Dotazy lze propojovat napříč životním cyklem projektu. Můžete vytvořit dotazy z vady a propojit je obousměrným odkazem. Když má dotaz vliv na náklady, vytvoříte přímo z ní potenciální změnový požadavek. Projektový tým tak má přehled o nákladech a ví, jak změnový požadavek vznikl. Předávání dokumentace. Tvorba, koordinace i správa předávaných položek probíhá efektivně na jednom místě. Manažer snadno vytvoří položku a přiřadí příslušnou kategorii. Případně vytvoří kategorii novou. Pak zadá všechny klíčové informace. Po vytvoření položky se odešle upozornění příslušnému dodavateli. Ten položku otevře, prohlédne si podrobnosti a nahraje potřebné dokumenty. Následně vše odešle k revizi manažerovi. Ten navolí, kdo provede revize a komu se odesílají upozornění na změny. Následně se položka předá k revizi. Při revizi lze prohlížet přílohy a vybírat reakci z rozbalovacího menu. Po schválení lze položku uzavřít a předat týmu. Uzavřené položky se okamžitě zpřístupní všem členům projektu, na počítači i na mobilu. Zobrazí se i v přehledu nedávné aktivity. Když uzavřené položky hledá tým na stavbě, může využít nástroje pro rychlé hledání a filtrování. Zápisy z jednání. Schůzky k návrhu, koordinaci i stavbě můžou probíhat hladce a produktivně. Jasně vidíte, kdo má jaké úkoly a jak se záznamy měnily v čase. Každý projektový uživatel může vytvořit program schůzky. Stačí vytvořit jednání a přidat hosty. Díky integraci se Zoomem snadno přidáte odkaz na online schůzku. Můžete přidat témata schůzky a přiřadit k nim položky. Pokročilé nástroje editace textu umožňují zvýraznit a zpřehlednit klíčové informace. Každou položku lze provázat se soubory, výkresy, RFI či vadami. Během schůzky lze snadno pořizovat zápis, přidávat a odebírat hosty, zaznamenávat účast i přidělovat úkoly i termíny. Ještě před skončením schůzky lze naplánovat navazující setkání. Do něj lze přenést všechny nevyřešené položky. Na mobilu si program schůzky rychle projdete i mimo kancelář. Denní reporty. Denní reporty přehledně zaznamenávají každodenní práci. Podporují tak transparentnost a rozdělení rolí. Aby týmy poskytovaly požadované informace, je možné pro denní reporty vytvořit šablonu. Podobu reportu nastavíte v nástroji pro tvorbu šablon. Lze přidat počasí nebo změnit pořadí sekcí. Hotová šablona je k dispozici všem členům projektového týmu. Každý den může člen týmu otevřít šablonu na telefonu nebo na počítači a vytvořit nový denní report.
Vyžaduje-li šablona data o počasí, vyplní se údaje automaticky. Lze zadat popis, zaznamenat práci i informace o týmu a zadat množství materiálu i použité vybavení. Lze přidat i důležité položky či odkazy, jako vady nebo fotografie. Uživatelé navíc vidí přehled změn. Mají tak přehled o tom, co se na stavbě děje. Reporty je možné sdílet i externě. Stačí soubor exportovat nebo ho nasdílet přes odkaz. Zjednodušte si každodenní řízení projektu a mějte pod kontrolou koordinaci i komunikaci. Pomůže vám Autodesk Build.